Ahoj cestovatelé, vítám vás při sledování dalšího videa z Madeiry. Dneska se mnou vydáte na výlet tady z Ribeiro Frio. Jednak půjdu teďka na trasu, krátkou trasu PR11 na Balcões, na balkóny, odkud doufám budu mít zajímavé výhledy na okolní hory. No a potom se vrátím sem a budu pokračovat směrem do Portely po trase PR10 podél Levády do Furadu. Já teďka pokračuju směr na Balcões, cesta tam asi 1,5 km a potom se vrátím sem. Jinak tady to Ribeiro Frio je známé svými sádkami se pstruhy, no a v restauraci tu servírují tyhle ryby na různé způsoby. Teďka je 8 hodin ráno, takže je zatím zavřeno, tak uvidím, až pojedu zpátky. Takže na trase je tady i občerstvení Florida Selva, tam já se zastavím, až půjdu nazpět, určitě na nějakou polívku. Tenhle výhled je neskutečný, nádherně dneska. Tam nahoře tuším, že je Pico do Arreiro. Úplně perfektní den dneska na balkóny. Takže já jsem na výhlídce Balcões, balkóny. A teda nemá to chybu dneska. No je fajn si přivstat, dokud tu nejsou skoro žádní lidi. Je těsně po 9 teďka, tak počítám, že tak kolem 10 se sem nahrnou klasické zájezdové autobusy. Takže jsem posilněná polívkou a jejich bolo de caco s česnekovým máslem a teďka můžu pokračovat v cestě zpátky na Ribeiro Frio, to mám za 1 km zhruba. A potom už teda po stezce PR10, která mě zavede kolem Levády do Furadu až do Portely. Tady tahle Leváda patří k nejstarším na Madeiře, byla získána ve soukromých rukou v roce 1822. Došla jsem k prvnímu místu, kde mě trochu skropí vodopád a jsem zvědavá, kolik jich tu ještě na trase bude. Pico de Storej a Pico do Arreiro se pomalu halí do mlhy. Ale nádherný pohledy na krajinu a taky solidní sráz teda kolem té Levády.
Takže mám za sebou 8,3 km, ještě mi zbývá 2,7 do Portely. A ta cesta dneska je příjemná, šla v podstatě po rovince kolem Levády. No a teď už začínám sestupovat a jsem zvědavá, jestli se ještě napojím na vodu, ale teoreticky bych měla. Slyším, že to teče voda. Sestoupala jsem k lesnickému domku, nebo k chatě lesníků, nebo strážců lesa. A je tu takové pěkné odpočinkové místo se zajímavě tmarovaným cipřišem, tuším, kde to cipřiš, nějaký jehličnan, no a taky tu krásná zahrada, která kvete. Jsem došla do Portely, mám za sebou 11 km po trase vedoucí kolem Levády do Furádu. No a teďka tady už jsem u restaurace, kam se teďka sednu a zabiju tak čas předtím, než mi dojede autobus, ten přijede za hodinku. Každopádně je tu odtud pěkná vyhlídka na pobřeží, na skálu Pico de Águila, nebo Pico de Águila, prostě odlí skálu. No a tímto teda dnešní výlet zde ukončím. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, dejte palec nahoru, okomentujte, sdílejte a odebírejte můj kanál. Mějte se moc pěkně, pokud zrovna někam cestujete, tak šťastnou cestu. U příštího videa zase. Ahoj.